Žantot, panouček Vaníček, pan kardinál Dominik Duka, ministr dopravy, policejní prezident, primátor hlavního města Prahy a vy, sešli jste se tady všichni kvůli světovému šampionovi. Já s dovolením si teď z důvodu tiskové konference Michaela Schumachera vypůjčím a vy samozřejmě se můžete rozprostřít tady po dolní části Václavského náměstí, protože je tady toho pro vás připraveno spousty. Ten simulátor nározu je na druhé straně a pro zájemce je samozřejmě volný. Přátelé, zamávejte smutnými pohledy, rozlučte se s Michaelem Schumacherem. I tak má Praha dnes velké štěstí, že hostí, i když jen na 3 hodiny tohoto výjimečného muže. Já už teď slovo předávám kolegovi Josefu Melenovi, který vás provede zbytkem dnešního odpoledne a začíná tisková konference. Thank you very much, Michael. Thank you very much, gentlemen. It's time to join the press conference. Thank you. No to nevím. Dámy a pánové, poprosím vás, abyste ještě jednou, ale hodně zatleskali 7násobnému mistru světa. To je Michael Schumacher. Jeden z důležitých záměrů. Tím hlavním cílem by mělo být, aby na silnicích celého světa umíralo méně dětí, hlavně v rozvojových zemích. Jako symbol tohoto cíle jsou teď záběry a fotografie pana Jeana Todta, Michaela Schumachera a mě s našimi dětmi. A jak jste si všimli, všechny mají na svých tričkách nápis FIA Action for Road Safety. Zachraňujme životy všichni a pomáhajte nám v tom. Děkuji vám moc krát, děkuji vám, pánové, za to, že jste přišli pozdravit Pražany, kteří se, a nejenom Pražany, kteří se hodlají připojit k téhle kampani. Možná bychom měli vysvětlit ten systém, protože my jsme si tady malinko ukázali, co se stane, nebo mohli jsme si ukázat, co se stane, kdyby člověk narazil.